Ahoj děti, podíváme se na stranu 13, opakování geometrické útvary. Zde nám Tereska připomíná čtyři základní geometrické útvary. obdélník, čtverec, trojúhelní kruh. Docela by mě zajímalo, co je na tom videu ke geometrickým útvarům. Tak Teresko, překvap nás. Geometrický útvar sešit. No tak to teda asi ne. Ale jo, takhle je to myšleno. Sešit má tvar obdelníku, geometrického útvaru obdelní. Takže tohle, čemu je to podobné? Já si myslím, že z toho vyleze čtverec. Ano, všechny čtyři strany stejně dlouhé. Je to čtverec. Tak tady tohle je jasný trojúhelník. Tahle ta střížka je podobná trojúhelníku. Já to, je to tak, trojúhelník. No a co bude knoflík je ke kruhu, ten je opravdu kulatý kruh. Takže Tereska nám tady znovu představila všechny čtyři geometrické útvary, ty základní, obdelník, čtverec, trojúhelník a kruh, ale ukázala nám, že i v našem reálném životě tyto geometrické útvary můžeme vyhledávat. Zkuste se kolem sebe podívat, jestli neuvidíte ještě nějaký obdelník, čtverec, trojúhelník nebo kruh.